Kovajsová, majitelka titulu PhD, odborný garant letošního i mnoha jiných pochodů proti rakovině prsu. Mirko, ahoj. Ahoj, růžovky. To vůbec nesouvisí s houbama, nech si ten mikrofon. Eva Knapová je ředitelkou Aliance žen s rakovinou prsu. Evo, dobré odpoledne. Dobré odpoledne všem. Podívejte se, jak jim to krásně sluší děvčatům. Jana Drexlerová je ředitelkou Mama Help Centra. A všimněte si, že při 16. ročníku pochodu přichází s tričkem, na kterým je napsáno 17. Vysvětlit. No, už je to 17 let, co znova žiju. A chtěla bych to ještě chvíli vydržet. A proto dělá všechno, co dělá. Aby tady nebyli holky sami, tak ještě profesor doktor Jan Daneš, kandidát věd Asociace mamodiagnostiků České republiky. Honzo, dobrý den, ahoj. Ahoj. My jdeme doprostřed, protože šeky se mají předávat ve prostřed. Jste všichni připravení? Poprosím Andreu Moldovan, Radka Alenu, aby se, nebo může Andrea a Radek k tomu přijít. Tak. Vy jste pochodovali, vy jste kupovali trika, vy jste přispívali balonkovým bojovnicím a nikdo nevíte, kolik to přineslo. Ale za chvilku to budeme vědět. Na pódium přichází dvě sympatické slečny, které nesou šek, jehož výše je zatím prudce tajná. A já si pamatuju, že naposledy to začínalo tuším 8, ta číslice. Chcete vědět, kolik tam je letos? Andrea, shall I show it to the people? Not yet? Sign first? Okay, secretly. Počkejte, my to tajně podepíšem. Coming from here? Nedivte se, díváte na moje záda. Andrea to totiž podepíše tajně. This is top secret signature. And now, okay, dámy a pánové, s laskavým svolením paní generální ředitelky oznamujeme, že letos podporovaným organizacím předáváme teď 9 400 000 korun. Andrea, be so kind, keep the check. Thank you. A do rukou Jana Daneše, Evy Knapové, Jany Drexlerové a Mirky Skovajsové za zničující podpory všech ambasadorů a ambasadorek je no skoro 10 míčů. Wow! Máte právo něco stručně říct. Co řekneme, ale stručně to. Stručně říkám děkuju, děkuju, děkuju. Tak to byly 3 díky, Evo. Já stručně říkám za všechny pacientky. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. To je krásné, Jano. Já bych chtěla říct, že díky části těch peněz můžete zase zavolat na tu bezplatnou linku 800 180 880. V loni vás zavolalo 7,5 tisíce. Díky za tu podporu. Děkuju a ještě Jan Daneš. Já bych chtěl také moc poděkovat. Díky akcím, díky pochodu chodí stále více lidí a ačkoliv by to vypadalo, že nás obtěžujete, tak nás neobtěžujete, my zvládáme a díky tomu klesá úmrtnost a to je prima. To je to nejlepší. Ambasadorky, ambasadoři, přitulte se k ním, kluci, zavřete tu skupinku, z druhé strany udělejte co možná nejvíc tělo na tělo. Dan Barta vypadá, že si bude muset lehnout. Ne, nelehne. Radek, Petr, výborně. Helejte, až takhle mávnu, pořádně zatleskáme na té fotce, to bude vidět, jo? 3, 2, 1, teď! 9 400 000 výtěžek letošního pochodu. Děkujeme moc.